jdeme na to. Otázky je tataráček. Připravíme se ho tak, že se mohou vězím letní maso, sůl, dostatečně osolím, pepřin. To je velice triviální recept, a je to moc dobrý. Tam strašně moc toho udělají si čerstvě nasekaný kapary, jsou tam úplně excelentní. Samozřejmě, že jich tam musíme přidat nějaké adekvátní množství, nemůžeme tam dát 3 kapary na půl kila masa, protože kapary tak dělají strašně zásadní chuť. Zásadní chuť s tím, že jsou takhle pěkně najmo nakrájení a k tomu si přidám ještě trošku citronové šťávy. Tak ta kombinace je naprosto lahodná. Citronová šťáva, přidám tam extra veržín, si rozjemní. A to bylo pikantní, tak si přidám trošku tabaskový šťávy, jarní cibulku. Jarní cibulka je tam doslova do písmene vhodná, protože když tam budu dávat cibuli jako standardní, tak to už je taková hodně štíplavá, hodně pikantní. Ta jarní cibulka je velmi jemná. Krásně to dochutí, když úplně ta šťávečka zní fantasticky. Myslím, že už nechat nějaký část, potom třeba na nějakou dozobičku. Mám hotovo. Musím dát trošičku parmezánu. Ten je tam excelentní. Dižonská oštěpře. A to doležím, takže to nás. Stačí jenom dobře promíchat. Jak bude promícháno, hezky nazdobím. Já vím, že když to dobře dochutím už na poprvé, tak si dalo by se říct, že to je profesionální záležitost, ale vůbec se nic neděje. Ochutnávejte, to prostě přijde si kapary, přijde si tam citron, co prostě máte rádi, tak se prostě přidejte. Jo? Já tam mám rád, když tam dáte potušilo větvi tak, jak to má být, trošičku nic, aby to nepřehušovalo. Tak. Já myslím, že zkoušíme. Masa na poprvé. Super. Tak. Víci. A jdeme na to. Pěkně pikantní to je. Tam cítíte kapary, ale ne moc. Ta hostice je super. Ta receptura se hodí pro někoho, kdo nemusí úplně chuť toho syrového masa. Tak, máme. Pokud bude ještě, přidám to do cibulku. Tak, si vezmeme trošku červené cibulky si vezmu. Pokud byste chtěli hodně zabudovat, tak si můžete jedním přidat takhle pár větviček čerství bylinky. Ta červená cibulka to samozřejmě rozjasní. Když byste měli už takovhle, to už se bavíme o tom, že to už byste opravdu měli hodně vyladění. Takhle vezmete ty obeční rajčátka, takhle to tomu přidáte, je to jako nádherný, ale není to samozřejmě podnikou. Málo by se vám poštěstí, že máte zrovna k tomu takovýhle grillovaný parády. To se nebojte, tak už to je takový vyladně. Usypěte, máte to hezky celý. To jídlo vystylované. Takhle.